Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru. Dneska se na zahradě prarodičů budu pro vás připravovat dvě videa. Jedno právě vidíte, druhý bude nějak časem. Dneska bych ráda udělala další video do té série Nemlč, zavrč. Hrozně dlouho jsem přemýšlela nad tím, jak to pojmout, protože těžko můžu radit lidem, jak jako něco zlepšit, když se jako sama se sebou a v sobě teď dost plácám. Trochu mě to inspirovalo a rozhodla jsem se tohle video pojmout v návaznosti na kritiku. A to tak, ať už jste kritizovaný, nebo máte potřebu něco kritizovat. Což má prostě každý člověk, to je asi logický. Pokud chcete někoho kritizovat, tím asi začnu, protože to bude, jsem si krátký a stručný, tak je dobrý mít na to prostě pádný argument a umět si ten názor prostě obhájit a nemít sračky s prominutím. Tak to prostě je. Hlavně ale byste v tom tématu nebo v tom případě, který kritizujete, měli mít trošičku zameteno před svým vlastním prahem, protože těžko může být akceptovaný něčí názor od někoho, kdo má sám máslo na hlavě. Takový názor je prostě bezvýznamný. Tohle se jako snadno říká, spousta lidí si myslí, že to dělá. Není to pravda, ruku na srdce. A je třeba si jako jistý věci uvědomit, přehodnotit a tak nějak si srovnat, než vůbec cokoliv takovýhleho vypustíte z pusy. Není to jednoduchý, vím to, není to prdel, ale jsou to věci, se kterými se dá pracovat a na které si můžete dát pozor. Takže to jenom trošku k tomuhle. Když jste kritizovaný, tak je fajn nenechat se tím jako zvyklat, nenechat se rozhodit. Pardon, trošku se omlouvám za ten rachot tady, ale tady je prostě silnice a něco tam trošku opravuju, takže jestli něco slyšíte, tak soráč. Zpátky k tomu, co jsem říkala. Je dobrý se nenechat utlouct právě nějakýma stupidníma argumentama, umět si zase obhájit to svý, pokud máte pocit, že je to v pořádku a že ta kritika není úplně košer. Zároveň ale je fajn přijmout tu kritiku, pokud je nějak konstruktivní a pokud je dobře obhájena a pokud to má jako smysl a nejsou to nějaký plytký řeči, a zkusit s tím třeba nějak pracovat. Není dobrý začít se, já nevím, rozčilovat, hysterčit, brečet nebo cokoliv jiného, protože tím si nepomůžete. Naopak si můžete jako velice rychle a snadno zkazit pověst, třeba ještě víc. A ať už jste kritizovaný za cokoliv, tak je dobrý si říct, ha, nemá ten člověk náhodou pravdu. A pokud máte fakt pocit, že nemá, tak si to ale na 100% umět obhájit. Což v mnohých případech není vůbec jednoduchý. Co vím, tak to umí dost málo lidí. Ale jde to. A je dobrý být na takovýhle situace možná trošičku připravený. Jakože když vám někdo řekne, jo, udělal si chybu, tak ale říct, jo, může ti to tak připadat, ale udělal jsem to, protože měl jsem k tomu tenhle a tenhle důvod. Vedlo mě k tomu tohle a tohle a myslím si, že to bylo správné rozhodnutí v tu chvíli, kdy jsem se rozhodnout musel. Tohle to jsou věci, se kterými se prostě setkáte vždycky a všude. Já už jsem na to mockrát narazila, už třeba ve škole, i jako s profesorama, což bylo asi to úplně nejvíc nejtěžší, protože přece jenom tam funguje trošičku jiná autorita, než když je to váš rodič, kámoš, příbuznej, nebo třeba i člověk, který ho znáte jenom chviličku, tak ten vztah žák-kantor je přece jenom trošičku jiný. Pořád je to trochu ovlivnitelný, pořád třeba u spousty lidí působí nějaký
strach z toho, jakože jo, je to učitel, nemůžu být drzá, protože si na mě zasedne a tak. Přesto je dobrý nenechat se tady těma pocitama úplně jako rozhodit. Nebejt úplně přidrzlý, ale prostě říct si, jo, vy si myslíte tohle, ale já si myslím něco jiného, aby jsem si to proto blá, blá, blá. Jo, důvody, argumenty. Z tohohle může vzniknout pravda, třeba velký problém, velký konflikt, pokud narazíte na blbce, který si to nenechá vysvětlit, nebo pokud si to opravdu nedovedete obhájit a jste sami za blbce, a nebo z toho může vzniknout celkem fajn debata, která může přinést velice plodný ovoce oběma stranám. Je těžký s tímhle nějak se naučit trošku pracovat a nějak jako fungovat s tím, že nejsem ten nejbožejší na světě, dělám chyby a někdo mě kritizuje za něco, co jsem udělal, za něco, jak se chovám, nebo za to, jak žiju, jak mám kamarády, nebo cokoliv dalšího. Ale na druhou stranu je třeba si uvědomit, že si žijete svůj vlastní život a veškeré rozhodnutí, které uděláte, tak jsou jenom vaše. A nikdo nemá vlastně právo vám je brát nebo vám je rozmlouvat. Může se k tomu samozřejmě vyjádřit, může vám k tomu říct svůj názor, který může být pro něj správný a třeba i globálně správný, ale vy byste si v každém případě měli stát vždycky za tím svým, ale měli byste si to umět na 100% obhájit, bez toho, aniž byste mleli sračky, nebo měli výčitky svědomí, nebo cokoliv dalšího. Je dobrý si stát za svým, protože to z nás dělá tu jedinečnou osobnost s jedinečným myšlením a to z nás dělá trošičku lidi, krom dalších věcí. Tak to bylo asi pro dnešek všecko. Přiznám se, že v tuhle chvíli je pro mě vymýšlení takovýhle témat celkem náročný, protože, jak říkám, trochu se plácám sama v sobě. O tom možná někdy jindy, pozdějc a asi spíš časem než teď. Doufám, že vám to něco dalo, že to pro vás bylo nějakým způsobem třeba přínosný. A zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj.